Vážené přítelkyně, vážení přátelé, milí hosté, dovolte mi, abych než začnu se svým kandidátským projevem poděkoval. Poděkoval vám všem za ten historický krok, kdy jsme po několika letech konečně změnili stanovy sociální demokracie. Moc si toho vážím a děkuji vám za to. Já jsem vám před rokem z tohoto místa slíbil, že se pokusím zvednout sociální demokracii z kolen. A my všichni si pamatujeme, v jakém stavu naše strana byla po prohraných parlamentních volbách. S tím ročním odstupem, a protože vy všichni víte, že mým politickým vzorem je Winston Churchill, tak já si půjčím jeden jeho výrok, ten známý o té krvi, potu a slzách. A z pozice předsedy, když mám hodnotit ten rok, tak chci říci, že jsme se obešli bez krve, i když to občas bylo na ostří nože a často jsme všichni viděli rudě. Těch slz už bylo více, protože dělat kompromisy, podat si ruku, vzájemně si odpustit, to dá práci, ale já věřím, že to nebyly jenom slzy vzteku, ale občas také slzy štěstí. No a toho potu, toho bylo opravdu hodně. Já jsem čekal, že to bude jízda, ale pokusit se konsolidovat stranu, vyjednávat s Andrejem Babišem, koordinovat 5 ministerstev, to opravdu byl zápřah, takže zapotili jsme se všichni hodně. A co z toho pro nás, pro všechny vyplývá? Za prvé, že jsem ten svůj slib splnil. My jsme se zvedli z kolen, nelitujeme se, nehádáme se, neflákáme se, vidíme cestu a jdeme po ní. Za druhé, jsme si znovu uvědomili, co na takovou cestu potřebujeme. Jak má vypadat tým, jak si máme rozdělit práci a jak máme udržet tempo. A za třetí, znovu známe svůj cíl a nepochybujeme o něm. Ale dovolte mi, abych to vzal postupně. Loni jsem řekl, že bychom měli jít do vlády. A jsem přesvědčen s ročním odstupem, že to bylo správné rozhodnutí. A jsem rád, že to naše rozhodnutí stranické referendum potvrdilo. Připomínám, jaké jsme měli jiné možnosti. Buď jít do opozice a z té opozice hlasovat proti levicovému programu vlády, a bohužel programu často vytunelovaného z našich programových dokumentů, nebo ještě horší varianta, hlasovat proti té vládě ruku v ruce s TOP 09 a Miroslavem Kalouskem. Proto má smysl být ve vládě, máme ministry na klíčových postech, my o nich slyšíme, mluví o nich novináři a veřejnost je registruje. Já vím, že volební preference se nám kývají ze strany na stranu, ale já jsem říkal na začátku, zázraky na počkání prostě neumím. Je mi jasné, že vládnutí s Andrejem Babišem to nebyl sen nikoho z nás, ale v politice je potřeba dělat kompromisy a bez kompromisů to občas prostě nejde. A mimo jiné i díky tomu jsem se stal předsedou, protože znám taktiku i strategii a umím vyjednávat. Takže já znovu říkám, že to rozhodnutí bylo správné a v té vládě jsme už udělali kus dobré práce a odkazuji jak na dům, tak na moje předchozí vystoupení. A já věřím, že voliči ve finále to naše rozhodnutí ocení. A já věřím také, že ocení další věc, že jsme nepustili do vlády extremisty, protože o tom to také bylo. Naše vládní spolupráce funguje korektně, dohody a programové prohlášení se plní a já říkám, pokud to tak zůstane, tak my zůstaneme ve vládě. Ale pokud by nás náš partner začal podrážet nebo se rozhodl objímat s pravicí, tak můžeme odejít. Já říkám jasně, že pro sociální demokracii ta vláda není žádná posvátná kráva a my jsme v ní proto, abychom naplnili náš volební program. Když jsem mluvil o tom, že známe svoji cestu a víme, jak se na ní připravit, je jasné a bylo nám všem jasné, že strana potřebuje zejména stabilizovat. My jsme se v té vládě třeba mohli přetrhnout, ale novináři se věnovali něčemu jinému. Oni sledovali ty šťavnaté hádky, tu letní diskuzi a ta naše práce nebyla moc platná. Takže já jsem rád, že jsme této mediální sebevraždě, jak jsem to nazval, tady v tomto domě v říjnu udělali přítrž. Protože jedna věc je diskuze a druhá věc je boj, ve kterém si jdou lidi vzájemně po krku. A všimněte si, že lidé tu změnu sociální demokracie kvitují.
Najednou se píše o naší politice, o našem programu. A my máme víc času řešit konkrétní problémy a pracovat pro naše voliče. A můžeme řešit to, co je z mého pohledu důležité. A dovolte mi, abych vám dal jeden příklad a vypůjčím si příklad ze svého rezortu. Nám se tady objevil první český terorista. Jedna z našich parlamentních stran pobláznila po staršího pána a ten začal kácet stromy pod projíždějící vlaky. Protože se bál, že nám tady hrozí mezinárodní terorismus, jak mu tvrdilo pár géniů z SPD. A to je přesně věc, které se máme věnovat. Proč lidé věří lžím, které všem prokazatelně škodí? Já jako ministr vnitra dohlížím na to, abychom zůstali jednou z nejbezpečnějších zemí na světě a daří se to. Ale i přesto má celá řada lidí strach. A tady nejde jenom o bezpečnost, ale také o víru v samotný sociální stát a ve spravedlnost. V to, že bohatí a chudí jsou si rovni a že nikoho nenecháme padnout na dno. Že se neotevřou nůžky, kdy malá skupina bude kontrolovat víc bohatství než všichni ostatní dohromady. A my musíme odpovědět na otázku, jak těm lidem vrátíme zpátky naději a jak porazíme ty populisty, kteří šíří jenom lži a zmar. Jak porazíme všechny ty politické obchodníky s teplou vodou. Ty, kteří nakupují voliče nesplnitelnými sliby a když přijde nalámání chleba, tak utečou a začnou se podbízet úplně někomu jinému. Tomuhle se musíme věnovat, tohle je smysl naší existence, my jsme totiž politická strana, my máme ambici a máme sílu změnit naši zemi k lepšímu. A všimněte si, že když se soustředíme na politiku, tak se o nás zase mluví jako o hráči, který má silný názor a dokáže se za něj být. A to je, dle mého názoru, cesta k budoucím volebním ziskům. Právě kvůli tomu potřebujeme klid, potřebujeme spolu mluvit, diskutovat a potřebujeme výkonný a soudržný tým. Duch tohoto týmu se v minulosti už objevil a já věřím, že dobrý tým vznikne i na tomto sjezdu. Pokud jsem hovořil o našem cíli, já chci říct, že tady vidím a slyším hrdost na sociálně demokratickou značku a já ji chci dál rozvíjet. Já tady nevidím žádnou krizi hodnot, bezradnost v našem programu. Náš cíl přece zůstává stále stejný a to jsou sociální práva lidí. Takže já říkám, lidi mají právo bydlet. Je nepochopitelné a neomluvitelné, že se u nás nestaví a ceny rostou nejrychleji v Evropské unii. Je sice fajn, že se chystá zjednodušení stavebních pravidel, ale my potřebujeme zákon o dostupném bydlení pro všechny a teď. Potřebujeme dostupné byty, potřebujeme podpořit družstevnictví, potřebujeme státní podporu výstavby a budeme na tom trvat. Dále lidé mají nárok na bezplatné zdravotnictví. My nedovolíme privatizaci zdravotnictví ani jeho rozdělení na různé kategorie, kde by ti bohatší měli právo na lepší služby a nedopustíme návrat poplatků ani nesmyslné doplatky na léky. Lidé mají právo na kvalitní jídlo. To nám všem přijde jako samozřejmost. Ale dvojí standardy přece stále existují. Stejná značka má lepší složení na západě než tady u nás. A jak víte, naši poslanci v Bruselu to řeší. Já chci poděkovat Olze Sehnalové za to, že to téma zvedla a drží ho. A chci poděkovat i ministrovi zemědělství. Pro mě osobně to je jedna z priorit i pro nadcházející evropské volby. Další velké téma. Lidé mají právo na práci. To teďka vypadá jako samozřejmost, ale to se samozřejmě v čase může změnit. Každý z vás už někdy byl v supermarketu, platil u kasy a sám si tam naskenoval ten čárový kód. A takhle postupně můžou zanikat 100 000 dalších pracovních míst a ty pokladní. To jsou jenom první vlaštovky. Je to největší výzva budoucnosti a s tím souvisí i naše návrhy na zkracování pracovního týdne. A ruku se s tím musí další investice, protože nové sociální programy a rekvalifikace prostě nebudou levné. Jak už jsem říkal, lidé mají právo na bezpečí, a jako ministr vnitra se o to osobně starám a proto bezpečnostním sborům pod mým vedením garantuji stabilitu a nemůže být žádná řeč o nějaké jejich decimaci. A budu dál trvat na tom, aby hasiči, policisté a další měli slušné mzdy a slušné vybavení. To jsou všechno klíčové body, které tlačíme nebo budeme tlačit ve vládní agendě. A mým úkolem je vás všechny ujistit, že v té vládě budeme dělat dál to, co považujeme za správné a jedině možné. Silnou levicovou politiku. A
A může nám být do jisté míry fuk, že pan premiér se před pár týdny zase rozhodl, že ho levice do jisté míry přestala bavit a začal na chvilku lovit napravo. My se budeme dál starat o naše voliče, protože každá sociální politika něco stojí, budeme také hledat nové zdroje. A že ty stávající nejsou nekonečné, to jsme říkali už při vzniku vlády a říkáme to stále. Takže jsou na stole sektorové daně, omezení vývozu zisku do zahraničí a také progresivní zdanění. Já jsem přesvědčen, že lidé, kteří pracují, tak musí vědět, že na to placení daní nejsou sami. A že ti nejbohatší se přestanou vyhýbat svým povinnostem a přinesou do společné pokladny taky ten spravedlivý díl. Vážené přítelkyně, vážení přátelé, letos tomu bude 30 let od obnovení demokracie a od návratu České strany sociálně demokratické do politického boje. Nás všechny čeká hodně práce. Za pár týdnů máme evropské volby a já věřím, že mandáty v evropských volbách obhájíme. Máme dobrou kandidátku, je to mix starých matadorů a mladých nadšenců a máme hotový volební tým. A já slýchám, že tyhle eurovolby někomu občas přijdou nedost nějaké volby druhého řádu, ale to je obrovský omyl. Na tyto volby se chystá smečka populistů a nacionalistů a jejich cílem je pomocí lží zničit Evropskou unii. A já bych rád všem připomněl, kam lži dovedli Velkou Británii. My tady všichni v přímém přenosu sledujeme, jak se jedna z největších zemí Evropy pomalinku, ale jistě blíží k obrovské hospodářské a politické krizi. Takže ti, kteří tady hovoří o tom, že máme následovat Brexit a vytvořit Czechzit, tak by nejprve předtím měli zajet třeba do Mladé Boleslavy a těm dělníkům ve Škodovce říct, jak to s nimi bude, až se ty investice přestěhují jinam, tak jak to dneska vysvětlují v Británii britským dělníkům. Takže já všichni prosím, abychom volby do Evropského parlamentu vzali vážně a pomohli našim kandidátům ze všech svých sil. A na vás, na všechny si troufnu apelovat, prosím, přijďte k volbám, vezměte sebou rodinu nebo kamarády, naše kandidátka je kvalitní a já jí věřím. A nebojte se v hospodě nebo známým říct, že má smysl jít volit, že má smysl jít volit sociální demokracii. Krajské volby, tak ty nás čekají až na přes rok, ale já chci slíbit, že na nich začneme pracovat okamžitě. Bude s tím hodně práce, musíme začít hned a pokud mě dnes volíte, tak já okamžitě poté pověřím nově zvoleného prvního místopředsedu, abychom se do toho vrhli. Vážené přítelkyně, vážení přátelé, tohle je můj plán. Vy už mě znáte, vy víte, jak pracuju, víte, že mám vizi, mám odhodlání, mám jistou zkušenost. Rád řeším věci rychle a srozumitelně, nemám moc rád plané řeči, nerad hraju divadlo pro média a nemám rád lhaní a pomlouvání. Já vám dnes po roce znovu nabízím svoje služby, jsem tady pro sociální demokracii a pokud od vás dostanu důvěru, tak ji přijmu s vděkem a závazkem. Děkuji vám za pozornost.